Před hodně dlouhou dobou jsem vždycky vydával videjka, kde lidi hádali věk vždycky nějakých holek. A já jsem si vždycky říkal, dohaj, to přece nemůže být tak těžký uhodnout věk prostě nějaký holky. Když prostě máš před svou přímo danou fotku, tak mi neříkej, že neuhodneš, kolik jí cca je. Opak se ale bohužel zdá pravdou, protože já už jsem se setkal s hodně holkama, u kterých bych ty krásu typoval, že jim je třeba, nevím, 15, nebo v obráceně, že jim třeba je například třeba kolem 30 a on ve finále to bylo úplně v obráceně. No a tohle to lidi budeme dneska dělat my. Budeme tady totiž hádat, kolik je určitým holkám let. A já vám říkám, že budu zatraceně moc rád, když alespoň třeba z poloviny to uhádnu. Protože je opravdu jako podle nějakých těch daných fotek, tak to fakt nejde uhádnout. Třeba například tady máme nějakou holku, která teda ne, že ne, ale prostě svým vzhledem vypadá, já bych klidně řekl, ty kráso, hele, přes 20 bych jí typnul. Tak pojďme třeba zkusit to, že řekneme, že jí je 19 a pojďme teda právě snížit moje nároky na to, že teda ne, že jí je 20+, ale prostě dáme těch 19 a... Tohoto jsem přesně měl na mysli. Jako lidi, věřím, že tohoto videjko bude pro mě fakt jako docela dost těžký na to prostě jak to tady uhádnout, protože bez legrace fakt ty fotky hodně zavádějí. Takže jak pokud se vám toto videjko bude líbit, tak budu moc rád, když hodíte like třeba samozřejmě na toto videjko. Mrkněte se když tak samozřejmě na můj merch, který máte dole v popisku videjka, a nebo se když tak mrkněte na můj Instagram, který máte když tak teďko tady pode mnou. Já to vůbec nebudu zdržovat a jdem se do toho instantně vrhnout. Máme tady přímo přede mnou nějakou holku, nevím, vypadá to jako kdyby byla nějaká holka. Holka prostě z nějaký pařby, nějaká taková ta klasická pařba prostě v Americe, v USA, že jo? A ne, že ne, podle toho, jak jako vypadá, taky bych jí úplně na pohodu klidně řekl 18 nebo 17, bo co, že jí bude 15. Kámo, ale pojďme to schválně tipnout, dáme 15. Zrovna když to typnu správně, tak já tam dám, že je 15 a ono to je prostě špatně. Já se na toho vykašlu, kámo. Prostě, hele, možná se budu asi jako, možná budu věřit mé intuici a budu tam dávat to, co mě hned instantně napadne, když ji vidím. A nebudu tady nad tím nějak jako bedlivě prostě přemýšlet, prostě já to musím nějak dát. Hele, pojďme se mrknout teda na další holku, teda nechci říkat hned na začátek, teda ta holka je jasně prostě nějaký obrázek, prostě někde, kdyby někdo nakreslil. Ale typuju, že by mohlo být tak třeba 6. Vážně. Hele, jako nechci nic říkat, ale já doposavat zatím jsem nedal ještě ani jednu, jo. Takže to je trošičku jako už hodně špatný. Dobře, koho tady tentokrát máme? Tady nějaká holka zase z Ameriky, z USA, tam někde prostě jenom asi takhle tam chilluje u nějakého stolu. A já bych normálně na féra řekl, ty kráso, tady u ní bych klidně řekl i 14. Já nevím proč, prostě řekl bych, že prostě tohoto bude takový ten jasný jebejt, že prostě ty si myslíš, že je víc, ale prostě není víc, jo. Prostě takový ten make-up dneska v dnešní době fakt dělá hodně. To, že jsem se na to Makinou nespočetněkrát shodl, že prostě ty krásou v dnešní době vidíš holku na ulici a řekneš si, tyjo, ty je tak 20. A ve finále, když by se si s ní má pokecal, tak prostě řekneš, ty jsi furt na základce. Jako, to je fakt jako dneska v dnešní době fakt hrozný. Takže dáme next. Já na to kašlu, ale fakt doposavať jsem neuhodnul ani jednu holku, tak já mám tady přehodnocuje moje stanovisko, já budu rád, když ty krásu uhodnu alespoň jednu dneska. Třeba tady, u té jedné holky bych na féra řekl, že je třeba tak 19, jako bez legace, tak dáme 18, jo? Tohle už není možný. Kámo, zrovna ta holka vypadala úplně totálně na féra, třeba na nějakých 18, 19, a on je 14? Jako, jak je to možný? Tohle už mi hlava jako ty krásu nepobírá. Třeba ta holka, kterou teďko vidím, tak já bych taky úplně na féra řekl, třeba, nevím, už třeba přes 20, 24 bych klidně řekl. Nebo dobře, budeme mírní, 21 bych jí řekl, jo? Tak já nevím, dáme 19, schválně. Kdybych dval 20+, tak to uhádnu. Tohle to už mě začíná fakt jako vytáčet. No a přímo na féra vždycky prostě dám to, co si hned první myslím. To je od této chvíle to fakt takhle budu dávat. Dobře, teď máme teda holku, která teďko už v tom případě vypadá, že je extrémně mladá. Já bych řekl, že fakt i na féra je 14, kámo. Já to uhád. Takže máme konečně první bod, kámo, konečně moje intuice to dala krásně správně a jo, uhád jsem to, nádhera. Dobrý, mám tady další holku, u tý bych zrovna řekl taky nějaký 14-15, tak dáme 15, když jsem teda 14 dal teďko před chvilkou, tak tady u tý bych řekl třeba těch 15. Kámo, na féra, já mám už dobrý oko, kámo, man, já už to začínám dávat. Pak je tady nějaká holka, tahle ta holka třeba vypadá úplně totálně na féra, jak kdyby byla nějaká modelka a prostě většinou, když máte nějaký takhle ty modelky, tak většinou už bývají, že jo, přes 20, ale úplně to totálně vidím, že jí bude třeba tak 17, jo. Pojďme schválně zkusit 17 let, uvidíme,
Tak ne. Tak tady jsem se seknul o rok, ale většinou mezi 17. a 18. rokem moc extra velký rozdíl není, no. Nebo já nevím, já to tak mám. Mně to tak prostě přijde. OK, tady máme teda nějakou holku, která, no, jak to říct, ta vypadá teda taky, kámo, tak na 20 plus bych řekl. Tak já bych řekl, dáme 20 plus a uvidíme. Ha. Cože? 14. A to jako kde jste se grálko vzali, kámo? To bych vůbec jako totálně jako nechápal, že jí zrovna fakt jako je 14, jo. To samý tady u týhletý, kámo. Týhletý nemůže být, kámo, prostě 14-15. Je ty prostě na féra musí být 20 plus, to ti říkám. Tak schválně. 16? Jak je to kurňa možný? Já to nechápu, bože můj. Fakt jako, kdyby ty holky nepoužívaly ten make-up, tak bez legrace každá z nich vypadá na svůj věk, nebo je ono nějaký možný, že by třeba tak i nevypadaly, já nevím. Ale prostě já nevím, já prostě vidím nějakou takhle holku a řeknu si prostě, hej, úplně na 20, jo. Třeba tady ta leta, u týhletý já nevím proč, ale ta leta třeba extrémně vypadá, že by jí mohlo být kolem těch 16. Nevím, mě tak přijde, schválně, pojďme. Ani to ne už. Ale tady to je jasňačka, kámo, 14, to mi neříkej. Cože? Zrovna týhletý, prostě, co? A tady vidíte moje krásný skóre, kámo, 2 z 15? Vážně jsem uhodl jenom 2 z 15? To, kámo, není možný. To fakt není možný. Ježišmarja, to jsem na tom fakt tak špatně, že fakt jako má si tady spletete prostě holku, takhle ten její věk, to je strašný. Ale OK, uděláme to teďko trošičku jako ještě jinak, jo. Na to teda jakože koukám, že jak já jsem teda úplně totálně neschopnej na to hádat nějaký holky prostě její věk. Tak si říkám, že pojďme to teďko otočit a já budu teďko hádat věk kluků. Schválně, jestli budu lepší v hádání věku kluků než u holek, jo. Protože bez legace ne, že ne, ale prostě u nějakých kluků si myslím, že bych to měl úplně totálně s přehledem dát, protože jako, no, jsem kluk, že jo, tak si myslím, že bych to měl dát úplně v pohodě, ne? Schválně, máme tady teďko nějakýho kluka, který je teda sorry, ale ten vypadá, kámo, jako kdyby mu bylo 10. Tak já bych třeba řekl, že bude, kámo, 13. Schválně, dáme next. Hej, úplně totálně na pohodu jsem to dal, kámo, hned to první. Tej, kámo, prostě kluk, prostě je úplný děcko, kámo, to já nevím, bych řekl třeba 6, kámo, pojďme na easy peasy, kámo. Tady mám nějakýho týpka, ty krásou, já se nevím, jako prostě na základce furt stejně, tak dáme 14. Cože? Můžete mi vysvětlit, proč tady jsou furt samý neustále nějaký jenom děti. Já si trošku říkám, že proč tam nejsou taky nějaký jako normálně chlapy, jako to trošku mi přijde trošku divný, ne? To je spíš jako uhádní u dítěte věk, ne? Dobrý, jdem pokračovat dál. U tohohle týpka bych třeba taky řekl třeba 12, kámo, bez legrace. To je úplně totálně s přehledem. Ale tady nějaký už týpek vypadá trošku starší, ale stejně bych mu řekl třeba tak 16. Já dávám úplně totálně všechno, to už není normální. Ale no konečně, tady máme někoho dospělejšího, takže u tohohle týpka bych třeba řekl, že mu je 21 bez legace, protože už má třeba i bratku, tak schválně. Kámo, cože? Zase? Počkej, co tady mám? Finish? Já nevím, můj výsledek. Proč se mi neukazuje výsledek, kámo? To je pěkně na prd. 6-6! Hej, tak počkej, takže vážně jsem dal 6-6 úplně totálně na pohodu. To je trošku divný, ne? Vážně jsem lepší v hádání prostě kluků, než hádání věku u holek. To je trošku fakt jako zvláštní už, ne? Dobře, tak to zakončíme ještě teda tím, že teda budu hádat úplně kompletně všechny ženy, jakože ženy, nejenom úplně holky. A třeba, já nevím, u nějakých třeba starších dam budu prostě excelovat lépe, já nevím. Tak pojďme to schválně vyzkoušet znova. Hele, tady máme zrovna Jennifer Aniston, což já vím, že u ní je zrovna takový trošku jako těžký to uhodnout, protože přece jenom ona vypadá furt neustále stejně, což já trošku jako občas jako nechápu, že vypadá furt neustále stejně. Na to jako kolik jí jako je v dnešní době, tak vypadá úplně jako nádherně, to je totálně šílený. Ale já bych řekl, že v tomhletom věku, co tady je ta fotka, tak jí mohlo být třeba 43. Cože? 50? Kámo, bez legrace, tady vypadá jako super, ale vůbec bych jí neřekl, že by jí tady mohlo být 52 let, to je šílený. Dobře, jdeme teda dál, máme tady teďko Anne Hathaway, to je taky herečka, že jo? Tady je už na ní vidět, že už je trošičičku starší, já bych řekl, že jí je 40, dobře 36, jo. A zrovna bych řekl, že třeba tady už právě jí bude těch 42, já ani nevím, kolik je v dnešní době, bez legrace, ale jo, na to, že 36, tak nevím, no, už bych řekl, že je starší, no, na té fotce. Pojďme teda dál, máme tady teďku Meryl Streepovou, tahle ta fotka vypadá jako, že je tady extrémně moc, jak kdyby kamo bylo 70, ale to je bohužel jako fakt dělaný podle toho, že ona byla v nějakém filmu. Takže já bych řekl, pojďme jí dát třeba 58, cože 70? Počkej, bez legrace, já kamo, třeba jako nevím, kolik tý Meryl Streepový vůbec je. Skválně, kolik je tý Meryl Streep? 73, on už je 73, cože? Dobrý, no, tak to jsou pro mě docela jako novinky, no, tak pojďme pokračovat zase dál.
Gwen Stefani, ty krásou, ty třeba taky vůbec totálně nevím kolik je, ale řekl bych 44. Jako vážně. Počkej, no tak to je trošičku teda pro mě děsivý, že ty krásou, ona se narodila 49, co? OK, no tak to se fakt jako totálně čumím. Tilda Swinton, to je herečka, co si já dobře pamatuju ze Stranger, ne Stranger Things, Demencem. Doktora Strange, Stranger, jsem si to poplet. Vím, že hrála právě doktoru Strangeovi, ale já bych jí tady úplně na pohodu řekl, že třeba 58, kámo, konečně mám něco správně. Pojďme pokračovat dál, Reese Witherspoon, já bych řekl, že jí už tak 43. Taky dobrý, kámo. Kraso, hele, dvě za sebou. Mám dobrý strajk, kámo, pěkně za sebou. Emma Watson, tam je asi jednoduchý, tam bych řekl, že je 29. Yes, kámo, úplně totálně na pohodu. Třetí za sebou, tady máme Billie Eilish, tam vím, že je mega mladá, tak tady bych jí řekl tak 19. 17, jo, ok, no tak kousek, no. Pak tady máme Jennie z Blackpink, já teda Blackpink neposlouchám, nikdy jsem ani neposlouchal a nikdy mi to nějak jako pro mě to prostě není. A tím pádem ani nevím, kdo to je tím pádem, jo, ale na té fotce já bych řekl, že jí může být tak 20. 23, OK. Nechci jim říkat, ale Asiati taky hodně dlouho vypadají fakt jako hrozně stejně a až teprve, když jsou mega starý, tak teprve jako jsou na nich vidět nějaký vrásky, jako to, co tak jako vidím. Máme tady poslední, tohleto je Ekaterina Andreeva, to vůbec totálně nevím, kdo sakra je, ale řekl bych, že na té foci je 57. Easy, kámo, prostě jak jeden zlatý střed jsem tam hodil. Dobrý, tak to se mi podařilo. OK, já myslím, že tady to můžeme krásně ukončit. Vidíte sami, že v hádání u holek, nebo dam, nebo paní, nebo prostě slečen, tak mi to vůbec totálně nejde. Za to zase u kluků, tak tam jsem jel úplně totálně jako na féra, prostě jsem věděl všechno. Já jako totálně jako nechápu, jako jak je tohoto sakra dělaný, jestli je to taky udělaný podle spíš těch fotek, jakože prostě fakt u těch fotek některých to poznáš, u některých ne. A nebo jestli je to taky dělaný právě tím, že teda fakt v poslední době u těch holek to opravdu jako totálně nepoznáš. Což já bych se spíš schyloval k tomu druhému, že fakt jako u těch holek a žen to fakt jako v poslední době vůbec totálně nejde poznat. Zvlášť když jsou teda jako hodně mladý, tak opravdu fakt u některých si říkáš, kámo, ty je už přes 20 a na féra prostě ještě nebylo ani 15. To je fakt šílený. Napište mi, když tak do komentářů váš názor na tenhle tu problematiku, co se týče tohoto věku, třeba myslím si, že většina kluků s tím bude souhlasit, protože fakt to je fakt jako mega šílený. Takže mi napište váš názor na tohoto do komentářů. By the way, pokud se vám video líbilo, dejte like a my se uvidíme, když tak třeba zase děčko někdy v týdnu nějakého dalšího jiného videjka. Tak se zatím mějte, zatím. Čus.